Předškolní pedagogika Předškolní pedagogika patří mezi aplikované pedagogické disciplíny. Je to vědní obor, který se zabývá teorií a praxí výchovy a rozvojem dětí předškolního věku. Předškolní věk je od tří let do nástupu dítěte do základní školy, tedy do šesti let. Úkolem předškolní výchovy je zabezpečit uspokojování potřeb dětí, rozvíjet osobnost dítěte podle jeho možností a schopností a vytvořit předpoklady pro další vzdělávání. Historický vývoj předškolních institucí v Evropě. Nebyly mateřské školy, ale opatrovny. Nebyly učitelky v mateřských školách, ale pěstounky. Historický vývoj v Anglii. Robert Owen žil 1771 až 1858, patří mu prvenství v zakládání institucí pro děti. V roce 1816 založil dětskou školu, kde se pečovalo o děti předškolního věku ve dvou odděleních. První pro děti od jednoho roku do tří let, druhé pro děti tři až šest let. Cílem bylo pečovat o děti zaměstnaných matek. Francie. Jean Kochan. Chtěl nahrazovat dětem to, co se jim nedostávalo od matky. Podmínky nebyly příznivé, v opatrovnách se vyučovalo triviu, tedy čtení, psaní, počítání. A to už u dětí ve věku dvou až tří let, opatrovny byly přeplněné a vládla zde tvrdá školní kázeň. Německo. Friedrich Frobl. Založil dílnu, kde se vyráběly učební pomůcky, takzvané dárky, které sám navrhoval. Postupně do tohoto zařízení začaly chodit děti, hrály si tam a matky se učily, jak své děti zaměstnávat. 1840 vznikly dětské zahrádky. Historický vývoj předškolních institucí v Českých zemích. Při vzniku tržního hospodářství museli dospělí odcházet každý den za prací do továren a malé děti zůstávaly doma bez jakékoliv výchovné péče. Prostředí bylo většinou sociálně, zdravotně i hygienicky nevhodné z důvodu velké bídy a chudoby. V roce 1832 vznikly první české opatrovny na Hrádku a v Karlíně. Opatrovna Karlín. Pro malé děti pracujících matek původně byla vybudována pro osyřelé děti za velké epidemie cholery. Opatrovna na hrádku zakladatelem byl hrabě Karel Chotek z Vojnína. Přízemí bylo projektováno pro 300 dětí od 2 do 6 let a první patro pro 600 dětí triviální školy. Prvním učitelem této opatrovny se stal Jan Vlastimír Svoboda, žil v letech 1803 až 1844. Tato opatrovna se stala vzorným příkladem pro výkon praxe pražských učitelů. Jan Vlastimír Svoboda zemřel mladý na tuberkulózu. Jeho dílo školka, čili prvopočáteční, praktické, názorné, všestrané vyučování malých dítek k věcnému vybroušení rozumu a ušlechtění srdce s navedením ke čtení, počítání a kreslení. Druhy zařízení pro předškolní výchovu v současnosti Mateřská škola podle školského zákona jsou mateřské školy zařízení pro předškolní výchovu, docházejí zde děti z pravidla od 3 do 6 let, mohou ale i děti dvouleté a děti s odkladem povinné školní docházky. Zřizovateli mateřských škol mohou být obce, kraje, církevní organizace, občanská združení, soukromé osoby. Děti v mateřských školkách jsou vzdělávány buďto ve třídách homogenních, to znamená, že jsou ve třídě děti stejného věku, nebo heterogenních, kde jsou ve třídách děti různého věku klasických mateřských školách bývá přibližně 24 dětí, výjimečně 28. Výjimky povoluje zřizovatel. Rozdělení mateřských škol Denní provoz přibližně od 6.30 do 17 hodin. Týdenní provoz od neděle do pátku, inspirovány školkami v Irsku, v Čechách soukromá školka Butterfly v Hamru na jezeře. Polodenní školka pro nejmenší děti maximálně na 5 hodin denně. Internátní funguje zde noční provoz pro matky samoživitelky, které pracují na směny, například Mateřská škola Stachova v Praze. Personál Mateřské školy: Pedagogičtí pracovníci, jako jsou ředitel, učitelé, asistenti a nepedagogičtí pracovníci, jako jsou kuchaři, uklízečky, školníci. Funkce mateřské školy Funkce plní bezpečnostní, zdravotní a hygienickou, výchovně vzdělávací, sociální a poradenskou. Mateřská škola speciální Zabývá se výchovou a vzděláváním dětí se specifickými potřebami, například těžkou mentální retardací, autismem a podobně. Přípravná třída Cílem přípravné třídy je systematicky připravovat děti ze sociokulturně znevýhodněného prostředí k bezproblémovému začlenění do prvního ročníku základní školy a předcházet tak u nich případným neúspěšným začátkům ve školní docházce. Přednostně se přijímají děti s povoleným odkladem povinné školní docházky, například základní škola praktická v Setín, Školská dokumentace v mateřské škole Rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání tvoří základní rámec pro předškolní vzdělávání, je závazný pro všechny mateřinky, na základě něho si každá mateřská škola vytváří svůj vlastní školní vzdělávací program. Od 1. 9. 2007 je závazný pro všechny mateřské školky. Školní vzdělávací program si zpracovává každá mateřská škola sama a vychází z předpisů rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. Jedná se o povinnou dokumentaci každé mateřské školy, za zpracování odpovídá ředitel, ale na tvorbě by se měly podílet všichni pedagogové školy. Třídní vzdělávací program školního vzdělávacího programu to je otevřený pracovní plán učitelek z dané třídy, který je připravovaný a postupně dotvářený závisí na aktuální situaci třídy. Obsah předškolního vzdělávání. Náplní před rokem 1989 byly tzv. složky výchovy, tedy tělesná, hudební a jazyková výchova. V současnosti jsou složky výchovy nahrazeny pěti vzdělávacími oblastmi, které vycházejí přímo od dítěte. Za prvé dítě a jeho tělo biologická oblast. Zahrnuje například osvojení poznatků o těle a zdraví a hru, základní pohybové činnosti, jako jsou chůze, skok, běh. Za druhé dítě a jeho psychika. Zahrnuje například rozvoj kreativity, sebepoznání, inteligence, jazyka a řeči, podporuje duševní pohodu. Za třetí dítě a ten druhý interpersonální oblast. Zahrnuje například podporu utváření vztahů s jinými lidmi, komunikaci, spolupráci. Za čtvrté dítě a společnost sociálně-kulturní oblast. Zahrnuje například, jak naučit dítě orientovat se ve společnosti. Zapáté dítě a svět, environmentální oblast. Zahrnuje například vytvoření povědomí o okolním světě, základy vztahů k živé přírodě.